V rámci možností těchto dní hezké dopoledne od mikrofonu Radiožurnál Sport vám přeje Katka Neumannová. Olympijské hry v Pekingu v neděli skončily, sportovci a jejich trenéři už jsou doma a velká část z nich vyráží na start dalších závodů, protože zimní sezóna ještě nekončí. Jeden trenér ale nejede nikam, protože nemá s kým. Skoro všichni jeho svěřenci jsou zraněni a na start závodů se už této zimě nepodívají. Mým hostem je trenér největších smolařů českého týmu, tedy snowboard krosařů Marek Jelínek. Marku, ahoj. Ahoj, dobré dopoledne a děkuji. Teda za hezký úvod. No Marko, hele, jenom krátká rekapitulace. Prostě FK Samková vážně zraněná už před olympijskými hrami, Vendulka Hopjáková, Jan Kubičík zranění během olympijských her, náhradník Radek Houser pozitivní na covid po příletu do Pekingu. Nechme teď trošku neslušně stranou FK, ale okomentuj prostě ta zranění, která se odehrála přímo v dějišti olympijských her. Tak je to souhra okolností. Honza Kubičík, zranění na sjezdopse při normálním rozjíždění po příletu, souhra spousty událostí, asi únava ještě po příletu, speciální zvláštní sníh. Těžko říct, normálně se snowboardko se samozřejmě na sjezdovce při volném ježdění nezraňuje. Prostě, ale někdy se to může stát. Je to přece jen snowboard, tak kdo jezdil na snowboardu, tak ví, že to není tak úplně jednoduchý jako na lyžích. Vendulka Hopjáková. Vendulka si obnovila zranění, který se jí stalo letos na svěťáku, nebo vlastně loni na podzim na svěťáku v Červíny, a bylo to proto, že ty skoky v Číně byly postaveny, hlavně ten první, takže holky je nedoskakovaly a byly při těch dopadech opravdu jako velký rány. My jsme se snažili, aby Vendulka ten první den ten skok nejezdila, doufali jsme, že ho organizátoři změní. Oni ho bohužel nezměnili a stalo se vlastně to, čeho jsme se trošku báli. Vendulka ten skok nedoskočila a to zranění vazu v kotníku si zase obnovila. Kdyby byla úplně zdravá, tak by se to stát nemuselo, i když děvčata s tím měly problémy, vlastně i ostatní. A potom už jsme jenom se snažili hasit ten požár a fyzioterapeutka. My jsme měli spoustu práce s tím, aby Vendulka ten závod vůbec odjela, a potom teda musím říct, že nám udělala všem, nebo nás všechny pozitivně překvapila i s tou bolestí a s tím sebezapřením vlastně podala poměrně slušný výkon a bohužel teda potom se nám zranila znova při závodu a to už jsme si samozřejmě nikdo hodně nepřáli, ale k tomu snowboardcrossu to občas bohužel patří. Vy jako snowboardiáci obecně jste taková parta pozitivních lidí, kteří jsou většinou vysmátí, berou prostě sport zároveň jako zábavu. Jaká panovala uvnitř tvého týmu nálada bezprostředně po těchto událostech? Protože to, že se to stane jednomu, to se tak nějak asi očekává, že k tomu může dojít, ale takováto koncentrace zranění v rámci týmu, kdy ti to vlastně zlikvidovalo celou skupinu, to je opravdu nebývalé. Tak každá ta nepříjemná záležitost směrem k olympijským hrám s celým tím týmem a s tím nadšením a elánem do práce samozřejmě strašně zatřese. A když je těch věcí víc, tak je to vždycky strašně těžké se zase vrátit do nějakého pracovního módu a konstruktivních prostě věcí. Ale já jsem to měl ještě trošku vlastně složitější, možná jednodušší, nevím, v tom, že jsem byl v izolaci. Takže já jsem vlastně s tím týmem vůbec nebyl a jediný, kdy jsem se s ním směl potkat, a to ještě by měl mezi námi být distanc, bylo na kopci. Takže jsme si ty chvíle prožívali tak trošku jako sami. Tam není úplně snadná i komunikace v té Číně skrze sociální sítě a vlastně telefony. Takže my jsme si to prožívali každý tak trošku sami a snažili jsme se s tím bojovat. Takže byla to takový týmový disaster, ale zvláštně jako jsme byli oddělení, separovaní úplně jinak, než jsme obvykle, protože jsme opravdu obvykle hodně spolu. Jedna věc je psychická stránka, ale přece jenom Honza Kubičík i Vendulka Hopjáková vlastně měli vážná zranění nebo zranění přímo vlastně v Číně. Jak o ně bylo postaráno, co se týká odborné péče? Využili jste služby místních zařízení, nebo se o vlastně tvé závodníky starali čeští lékaři, kteří byli s týmem? Byla to taková kombinace. Na tom kopci se vždy o ně postarali Číňani, to byl poměrně v pohodě. Potom byli odvezeni buď do nemocnic nebo do ambulantní míst právě v dějišti olympijských her, a potom čeští lékaři z mise nám pomohli prostě zařídit to tak, aby to bylo, jak si představujeme. To znamená, my jsme se domluvili s nimi, že nebudeme operovat Vendulku na místě, ale až v Čechách po pořádné prohlídce a našimi lékaři, a ty Číňani nám v tomhle naštěstí vyšli vždycky vstříc. Bylo to trošku složitější, protože komunikace v angličtině je pro mě poměrně složitá, ale čeští zástupci to zvládli vlastně v obou případech poměrně dobře, a dokonce jsme z nich dokázali dostat i berle, který jako jsme nemohli získat, a vlastně fungovalo to trošku krkolomnější, ale vlastně správně a dobře. Já bych ještě k tomu Honzovi vlastně, jak si správně připomněla, Honza odjížděl na olympijské hry po zranění, kdy měl poměrně vážný otřes mozku předtím a vlastně i tohle zranění toho kotníku trošku souviselo s tím, že on nechtěl upadnout při tom obloučku tak, aby si něco právě udělal a pak to mělo ty následky větší. Marku, pojďme trošku odhlédnout od těch šílených problémů tvé skupiny a pojďme si chvíli povídat o olympijských hrách, o vašem sportu. Jaké to tam bylo? Jaké byly vaše tratě, na kterých bohužel teda tví závodníci toho moc nenazávodili? Jaké byly vůbec podmínky? Prostě o Číně se toho dopředu hodně mluvilo, ale v televizi se mi to zdálo, co se týká minimálně té sportovní části, moc dobré. Je to tak. Ta sportovní část z těch olympijských her byla, co se týče vhodnosti toho sněhu, anebo té trati a vlastně těch věcí kolem, úplně skvělá. Ten umělý sníh, ať se proti němu říká, co chce, tak je nedílnou součástí stavby snowboardcrossové tratě, protože tam je nutno postavit a využít tolik sněhu, že vlastně z nějakého napadání se vůbec nedá jako s tím počítat, takže když nasněžujete, a myslím, že tam byly Italové, kteří s tím pomáhali a to zasněžování bylo opravdu moderní a skvělý. Když zasněžujete v teplotách kolem minus 20, 25, 30 stupňů, tak ten sníh, který vám napadá, je hodně konstantní a stabilní a musím říct, že po celou dobu vlastně dění těch olympijských závodů byly ten sníh a ta trať připravená absolutně skvěle. A dá se to jenom srovnat možná se sněhem ve Spojených státech, který je z části nebo z velké části přírodní, ale tohle bylo opravdu skvělý a stejně tak asi tím, že mají možná Číňani neomezené možnosti, tak to celé to venue, to sportoviště bylo udělané tak, že my jsme měli jednu cílovou vlastně společnou angličtině áreu, prostor pro několik disciplín, pro vlastně PGS, co dělá Ester, pro snowboard cross, pro big air i pro slopestyle a vlastně ty 4 sportoviště byly v takovém jako amfiteátru, který vlastně končil dole dojezdovou plochou, takže pro organizátory, novináře, pro nás, když jsme mohli být diváci na těch dalších disciplínách, pro televizní komentátory, to bylo vlastně úplně skvělý a v tomhletom směru to bylo opravdu dobrý. Co se týká stavby tratě pro snowboard cross, kdo byl autorem? To vlastně se ponechalo na Číňanech, nebo zástupci Světové lyžařské federace, odborníci z FIS byli autory této tratě? A jaká byla veliká, to se dalo vyčíst z televize. Jaká byla i co se týká třeba náročnosti? Tak FISA, Mezinárodní lyžařská federace, pověřuje stavbou těchto tratí zkušené stavěče, kteří spolupracují vlastně s FISou a staví svěťáky v průběhu několika let předtím. Takže jsou to zkušení lidé, protože postavit vhodnou trať pro snowboard cross je poměrně složitý a mohlo by to být nebezpečný, kdyby to zkusili jako Číňani sami od sebe, protože s tím nemají zkušenosti. Ale ta trať byla extrémně dlouhá, trvala skoro 1,5 minuty, což v posledních letech nebývá zvykem a byla, protože my v jedné trati, minimálně v tomto případě třeba v polovině trati, jezdíme i se skokrosařemi, kteří mají trošku jiné možnosti zatáčení, mají větší ergonomickou polohu, jsou rychlejší, takže se musí dělat nějaký kompromis a díky tomu kompromisu byla ta trať poměrně jednoduchá. Byla veliká, ty překážky byly mohutný, hezky udělaný, ale ta trať vlastně byla poměrně snadná, takže oproti třeba Koreji, kde ta trať byla extrémně nebezpečná, tak jsme vlastně byli rádi, že nemusíme tolik bojovat se strachem a že to bude dobrý. Některé sportovní disciplíny, pojďme konkrétně třeba k běžeckému lyžování, si hodně stěžovaly na složité podmínky, co se týká teplot. To vám asi nevadilo? Nám naštěstí ty velký zimy, které byly na začátku, myslím, že první dny na sněhu jsme byli v minus 25 a bylo to hodně nepříjemný, tak naštěstí na závody už nebyly a potom v těch závodních věcech, kdy prostě opravdu jako řešit ten teplotní komfort je strašně složitý, protože je to samozřejmě sport, kdy potřebujete být aerodynamičtí a nemůžete mít péřovku a péřový kalhoty, jako máte na trénink. Tak už jsme naštěstí teploty měli poměrně přijatelný a vlastně už jsme s tím neměli problém. Potom jsem si všiml, že po našem odjetí zase si ty teploty ochladily a třeba biatlonisti na konci to měli strašně složitý a musím říct, že jsem jim teda vůbec nezáviděl. Úplně jenom ve zkratce, co olympijská vesnice? Já vlastně moc nevím. Já jsem byl 7 dní v posteli zavřený a potom jsem vyběhl na 2 dny, mě vypustili, tak jsem se strašně 3krát přejet výdelně a všichni se snažili držet distanc. Tam vlastně vůbec neprobíhala žádná socializace, žádný potkávání. Všichni se snažili přežít to bez toho kontaktu s lidmi, který by mohli být pozitivní, když samozřejmě, když jste tam díl, tak ta šance je menší, ale minimálně na tom začátku byli všichni až trošku paranoidní. Marku, pojďme jenom krátce k největšímu esu tvého týmu, k FC Samkové, která teda bohužel je dlouhodobě zraněná. Jak se jí daří? Už začala trošku třeba s tréninkem. Jaké jsou výhledy s jejím zapojením do tréninku? Tak je takové mé srdcové eso. FK vlastně, když si vezmeme rehabilitaci a tyhle ty věci jako trénink, tak vlastně ona začala trénovat třetí nebo čtvrtý den po zranění. Protože se první měsíc opravdu snažila dostat zpátky do formy tak, aby mohla závodit na těch olympijských hrách. To se bohužel nepodařilo, ale v té rehabilitaci a v návratu vlastně do normálního stavu pokračuje pořád, několikrát denně. Jak u Pavla Koláře vlastně, tak i u Jirky Dostála. Má nejlepší lidi kolem sebe a opravdu na sebe hodně pracuje. Teď si řekla, že chce se chvíli odpočinout a vyrazila s Bárou Polákovou Radovču. Jsou někde u moře a musím říct, že včera mi volala, že to je skvělý, že se to užívá, takže bude mít teď 10 dní takový jako odpočinek a říkala, že bude hojit kotník na sluníčku. No až se vrátí, začne zase trošku víc makat, pracovat. Uchodí bez berlí, teda už vlastně má normální mobilitu. A my jsme si říkali s Pavlem Kolářem, že bychom rádi a vlastně FK s tím souhlasí, možná koncem března, začátkem dubna jí třeba postavili na sníh na nějakým příjemný sjezdovce a ona by si mohla zkusit zajezdit. Když to bude bolet, nepůjde to, tak to prostě nepůjde, ale my bychom tak nějak trošku jako rádi. Jaké tréninkové prostředky, kromě jí zmiňovaného prkna, které chcete na konci zimy vyzkoušet, bude Eva využívat vlastně a postupně předpokládám, to bude více a více náročný ten trénink, ale na běhání to asi ještě nebude, že? Postupně taky klusání asi, hlavně takhle, bez klusání a bez běhání nemá smysl se postavit na to prkno, protože tam samozřejmě jsou ty mechanismy těch nárazů docela velký a musí být opravdu připravená. Nechci jí znovu ublížit. Naše gro našeho tréninku je atletika, těžká atletika, posilovna a gymnastika. A tyhle ty věci střídáme. Máme trošku handicap v tom, že nemáme úplně jako ty sportoviště tady, takže my ty přípravy kolem vlastně využíváme extrémně hodně a ten trénink je právě postavený na těch třech pilířích. FK je ve své podstatě pozitivní člověk, nicméně ta její psychika musela dostat obrovskou ránu. Je po olympiádě, další olympiáda je za 4 roky v Itálii, v Evropě. Jak naložit vlastně s její psychikou, protože i najít vlastně motivaci. Ona další olympiády za 4 roky, to je v životě sportovce strašně dlouhá cesta a dlouhá doba. Jak jej motivovat, nebo FK je ten typ, který se je schopná motivovat sama? Tak každý asi máme, stejně jako FK i my, chvíle, kdy jsme motivovaní tak jako, že to jde samo, a pak jsou chvíle, které jsou trošku těžší. FK, na to, že je 28 let, zažila v životě hodně nepříjemných věcí, přišla o rodiče, měla několik těžších zraněních a vždycky se z toho nějakým způsobem po nějaký době vyhrabala a vždycky se vyhrabala z toho silnější, takže to, že se teď nemohla zúčastnit olympijských her ve své nejlepší formě v životě, kdy poprvé mohla dosahovat na 2 olympijské medaile, protože jsme měli i závod týmu. A to je hrozně hezká záležitost. Tak to zvládla asi fajn, jako samozřejmě by bylo asi lepší se ptát Evky, ale vypadá to, že se s tím nějakým způsobem vypořádala. Víš, že ten snowboard cross není nejdůležitější věc na planetě a já teď cítím to, že ona schutí, zkusí, pokud to půjde, ty 4 roky zase se připravovat na ty olympijské hry. Ty si říkala, že to je strašně dlouhá doba, ale současně pak víte, že ty 4 roky jsou, ty jsou hned a u nás opravdu v těch olympijských sportech to 4letý období je to důležitý období a to uběhne lusknutím prstu. A já doufám, že tady takhle za 4 roky budeme sedět a budeme si říkat, tak to vyšlo a my se zase můžeme připravovat na olympijský hry, protože FK v tuhle chvíli tu chuť má. Marku, pojďme si chvíli povídat o snowboard crossu jako disciplíně. Kam tento sport do budoucna míří? Vidíš tam nějaký vývoj? Kam míří tratě? Jsou tam do budoucna očekávatelné nějaké novinky? Já myslím, že v tom závodním snowboard crossu je to o tom, že se stává trošku bezpečnějším sportem a tím, že ty tratě hodně často využívají jak snowboard krosaři, tak ski krosaři, protože vlastně ten sport je hodně podobný, akorát se dělá na jiných materiálech, tak začínají být trošku lehčí a už tam nejsou takový ty velký sešlapy, který FK miloval a který byla nejlepší, ale tak učíme se jiné věci a vypadá to, že i na těchto tratích dokáže vyhrávat, jako třeba právě na testovacím závodě v Číně před olympijskými hrami. A co se týče světa, kdo trošku jezdí do Alp, tak ví, že ve většině velkých středisek jsou nějaký jednoduchý dětský tratě. To ježdění po zjezdovce je samozřejmě skvělý, ale ježdění v něčem, co vám pomáhá zatáčet, jsou tam nějaký vole, malý skoky, je zábavně vždycky bylo a my jako děti jsme kvůli tomu jezdili vždycky někam mimo sjezdovku a tam jsme jezdili v nějakých boulích a dírách a teď, když to ty tratě pomáhá stavět to středisko, tak je to samozřejmě fajn a když se nám podaří postavit třeba na Dolní Moravě něco, tak před tou tratí jsou fronty pro ty lidi opravdu čekají a chtějí to jezdit a jezdí to rodiče, děti, někdy babičky a dědečkové, my jim říkáme, jsou opatrný a ten sport je prostě východiskem z toho čistého jednoduchého ježdění na sjezdovce, takže stává se normální součástí vlastně toho využití těch zimních středisek a u nás jsme trošku pozadu a my se budeme snažit to trošku tlačit dál s pomocí různých dalších lidí a institucí, aby v Českých horách se stalo běžnou součástí, že tam bude i nějaká malá snowboardcrossová trať pro děti a dospělí. Vy pro ten top tým, pro nejlepší závodníky máte obrovský problém s podmínkami tady v Čechách, kde vlastně tratě pro vás nejsou, musíte jezdit do zahraničí. Jak jste na tom s dětmi? Mají aspoň děti a začátečníci kde trénovat, abyste měli později z koho vybírat pro juniorské a seniorské kategorie? No, tak jako samozřejmě i tohle je složitý, protože kdo zná trošku český sportovní prostředí a jezdí na hory, tak ví, že tam ty tratě opravdu nejsou. Takže my se snažíme samozřejmě ten základ s těma dětma, protože tady jsou založený oddíly, které fungují a fungují skvěle, tak se snažíme to hlavní udělat na sjezdovkách, nebo se snažíme budovat malé skokánky a malé tratě a startovní sekce, kde nám to povolí. A potom poměrně brzo začínáme jezdit do zahraničí, kde ty podmínky jsou lepší. Jenže to zahraničí je strašně drahý a pokud ty rodiče chtějí, aby ten sportovec, to dítě bylo opravdu úspěšný a sportovalo tak, jak by mělo, to znamená často, tak je to opravdu finančně hodně náročný. Takže opravdu budoucnost českého snowboardcrossu záleží na tom, jestli se nám podaří tady na těch 4-5 měsíců v tom období, kdy tu sníh je, začít stavět nějaký tratě, v které by mohli jezdit samozřejmě jak děti, tak dospělí. Protože snowboardcross je fajn v tom, že když to dítě jede pomalu, tak projede poměrně jednoduše i trať, která je docela veliká, protože tu složitost tam dělá ta rychlost. A když jste potom šikovný snowboardcrossař a získáváte a generujete rychlost na těch překážkách, tak i v relativně jednoduchý trati potom se to vlastně stává složitý. Takže my můžeme se dělit o ty tratě, jak ten top tým, tak ty děti. A ta trať může být úplně stejná. A mají u nás děti zájem snowboardcross dělat na závodní úrovni? Mají, určitě. Ten snowboardcross je fajn v tom, že je to poměrně zábavná disciplína. Je to projíždění té tratě je prostě zábava. Samozřejmě, když se dostanete do situace, která znamená, že chcete být nejlepší na světě, tak kolem toho tréninku samozřejmě jsou věci, které vás i nebaví, ale vy jste trošku namotivovaný tím, že právě to samotné ježdění v té trati je zábavný. Jak v jednotlivcích, tak potom v té skupině, kdy vy předjíždíte ty další a je to opravdu jako taková game. Jo. A já si myslím, že snowboardcross a další samozřejmě moderní sporty jsou schopní trošku konkurovat takovým těm platformám hráčským a sociálním sítím a ty děti namotivovat do téhle činnosti je trošku snadnější než k těm klasickým sportům, jako je atletika, plavání, protože ty začínají pro ty děti být trošku nudný a ta zábava je tam výrazně menší než v těch zážitkových sportech. No. Když se podíváme do zahraničí, kde nejblíž z České republiky jsou tratě na to, aby si tam naši sportovci nebo milovníci těchto disciplín zajeli zatrénovat a vlastně jsou do těchto tratí běžně pouštěny? Tak jako tréninková trať pro snowboardcrossový závodníky nejbližší je asi v Reiteralmu, což je u Schlämingu, ano, to je nějakých 6 hodin cesty. A potom ty tratě bývají na podzim vlastně na Hintertuxu, na Pitztalu a na těch ledovcích, kam Češi docela rádi jezdí. A potom během zimy už se to zase rozroste a pak už jenom záleží na tom, jak ta trať je veliká, ale my v těch tratích pro public vlastně trénovat nemůžeme, takže my jsme právě spíš na ledovcích v Sasfé, ve Švýcarsku, na Pitztalu právě jsme v tom Reiteralmu, anebo pak pro nás ideální trénink v létě je samozřejmě na jižní polokouli, kde se schází vlastně celá ta sportovní elita, ale to není taky vůbec jednoduchý. Marku, FK Samková je prostě obrovský fenomén nejenom snowboard crossu, ale i celého českého sportu. Ale samozřejmě jako i její kariéra někdy skončí. Co by měli dělat rodiče dětí, když za nima děti přijdou a řeknou, mami, tati, my chceme být jako FK Samková a dělat sport jako ona? Tak určitě bych to těm dětem nerozmlouval a mají dvě možnosti. Buď přihlásit dítě na náš kemp, kde si vyzkouší tu sportovní disciplínu. No a na ty kempy jsem se právě chtěla zeptat. Tak pořádáme v zimě a v létě kempy. V zimě jsou kempy většinou na Dolní Moravě. Jeden je za námi, bylo tam asi 60 dětí, bylo to super. A jeden bude před námi teď v půlce března. Podrobnosti jsou na našich webových stránkách snowboardcross.eu a tam se vlastně ty děti seznámí se základy snowboardcrossu a můžou, když budou chtít, ho dělat dál, protože na těch kempech jako instruktoři a lektoři jsou šéfové nebo trenéři oddílů snowboardcrossových, který můžou těm rodičům nabídnout, aby ty děti se připravily dál u nich. A vlastně s tím souvisí to, že máme tady několik snowboardcrossových oddílů, jak na Šumově, tak vlastně nahoře v Jizerských horách a v Krkonoších a v těch můžou ty děti právě ten snowboardcross dělat. Ty oddíly mají detašované pracoviště v Praze, takže ty děti se můžou připravovat i v Praze a na ty hory odjíždět jenom na ty tréninky. Každý sport má určité tréninkové metody. A já sama podle sebe vím, že některé věci tě baví víc, některé míň, některé jsou zábavné, některé jsou trošku bolavé. Co je třeba u snowboard crossu to, co děti nebo i závodníky nejvíc baví trénovat a u čeho musí zatnout zuby a říct si, to prostě je součást tréninku, rád to nemám, ale musím. Musím říct, že když jsem za tebou dneska jel do rádia, tak jsem si znovu uvědomoval, jak tvůj sport je strašlivě náročný a jak si musel zažívat těch diskomfortních situací strašně moc asi. U nás to samotné ježdění je poměrně zábavný, to jako děti mají rádi, ale člověk musí být opravdu extrémně připravený, takže ne každý má rád atletiku, ne každý chodí do posilovny trénovat vytrvalost, protože i tu musíme trénovat, protože ta jízda trvá minutu a půl a opokoje se, není pro každého úplně jednoduchý. No a potom samozřejmě se boje se strachem, protože to ježdění na té maximální úrovni není úplně jednoduchý a ta práce se strachem, která je, když samozřejmě zvládnete, tak vám dá do života strašně moc, není vůbec té naší disciplíně jednoduchá, protože asi se nepracuje tolik se strachem, ne, třeba i v tvém sportu nebo v plavání, ale u nás je to opravdu jako nebezpečný sport, takže to je velká část. No a co děti opravdu jako nebaví, je když třeba děláme starty a oni musí chodit. Že? Takže vždycky si sjedeme tu 10 sekundovou startovní sekci a protože většinou nemáme možnost jezdit na skútrech, nebo dole je prostě normální fronta, že, na tom vleku, tak třeba několik hodin jenom chodí startovní sekci a to nemají rádi jak ty malí, tak ty moji starší a když jim řeknu, tak teď dáme 20 startů tady, tak jako nadšený vůbec nejsou. A navíc na těch ledovcích v těch 2,5 a 3 tisících metrů nad mořem, tam jako s tím snowboardem jako chodit nahoru a dolů je opravdu jako náročný. No my jako malí jsme šlapali někdy celou sjezdovku. No jasně, to mi taky teda, musím říct, že jsme si ušlapávali jako děti, tak to už teď není standard. A co je teda jako handicap pro nás je to, že vlastně my potom sjetí té tratě a proto taky šlapou. Musíme dolů normálně do fronty mezi lidi, nechat si výjít nahoru a efektivita toho tréninku, když to středisko není naše a nemáme tam ty skutry, je strašně malá. V jiném sportu si to vůbec nedovedu představit. Snowboard cross je i o taktice. Zvlášť na některých tratích se jezdí v háku, ve skupině. Já jsem vždycky byla úplně jako šílená z toho, když vy jste se asi s Evkou domluvili na těch pozdních startech, to znamená, že FK jako na světovém poháru, na velkých závodech, prostě záměrně vystartovala později než všichni ostatní. Jak diskuze o takovémto kroku probíhají? Prostě jako ona vyjíždí později než ostatní. Mně to přišlo úplně hrozný. Mně to taky přišlo hrozný, ale bylo to východisko z nouze. My prostě tím, že nemáme doma tu velkou trať a netrénujeme v těch velkých tratích, tak jsme trošku handicapovaní v té jízdě v těch čtyřkách. Navíc ten tým nemáme tak veliký, jako třeba Francouzi nebo Američani. Takže FK v té jízdě ve čtyřech není tak dobrá jako v té samostatné jízdě. FK za poslední 4 roky vyhrála třeba 30 kvalifikací, jenom třeba 4×, 5×, nebyla první. Kdyby se to vlastně vzalo, že jenom ta jízda samostatná v té trati, tak FK je absolutní fenomén, který asi nikde nemá obdoby v žádných těchto disciplínách. Ale my musíme jezdit v těch čtyřech, protože to je ten vlastní závod. A FC, protože to na těch závodech úplně nevycházelo, byla tam Italka, která ji 2krát schodila v tréninku a vlastně v jednom závodě předtím, tak protože jsme nechtěli, aby FK se s ní srazila, tak mě napadlo, že když jako rychle přijede v místě, který je proto vhodný a který připravíme. A já jsem věděl, že FK vyhrála kvalifikaci o 2 sekundy. A měl jsem představu, že když vyrazí o 2 sekundy později, tak je dojede právě v cílové rovince a tam je předjede. Tak jsem si řekl, že to prostě zkusíme, jinak nechci F-ku pouštět do závodu, kdy nemůžeme ovlivnit ten finish, ten výsledek, protože ji někdo schodí. No a F-ka byla úplně nadšená, to jinak by nešlo. Ona musí být samozřejmě stotožněná s tím názorem toho, jak by to mělo být. A F-ka řekla, no jasně, tak jo, akorát já nevím, jestli odhadnu 2 sekundy. Říkám, tak holka, no tak si napočítej 1,20, 2,20 a vyraž. Nikdo to nevěděl, nevěděli to trenéři, nevěděli to servisáci. No FK vyrazila, servisák se chytil za hlavu, že se tam někde zasekla a já jsem si jenom říkal, ty doufám, že nevyrazila moc brzo, no vypadá to dobře a vyšlo to skvěle. A byl to jeden z mých nejsilnějších zážitků jako na svěťáku. A potom, když jsem viděl ty záběry v televizi, když tam některý lidi komentovali, ježiš, co to tady udělá, to je hrozný, zase to udělal špatně, ježišmarja, a pak najednou vlastně takhle krásně vyhrála. Tak se k tomu vracíme, hezky na to vzpomínáme a bylo to fakt jako super, no. Bylo to dobrý. A vy budete mít příští zimu mistrovství světa v Gruzii. Já jsem odtud viděla světový pohár a mám pocit, že to tam Eva zkoušela taky. Není to trať, kde by se to hodilo zopakovat. Ano, Evka to bylo podruhé, kdy to zkusila. To si pamatuješ úplně dobře. Evka tam jednou hodně spadla v tréninku, docela nebezpečný pád, protože ty organizátoři tu trať udělali docela složitě. A my jsme si řekli v jednu chvíli, když jela první ten závod a jela první do půlky a pak jí předjeli a už se nedokázala vrátit zpátky, tak jsme si řekli, že by to mohla zkusit tímhletím způsobem a problém tam byl, že FK je dojela strašně brzo, protože tuhle taktiku vyčkávání měla ještě jedna závodnice a FK je dojela mnohem dřív, než jsme si mysleli, takže vlastně celou tu tratila s nima, takže tam jsme to úplně neodhadli v tomhle, protože to bylo složitější na ten odhad. Nevíme, jestli to ještě někdy použijeme. Samozřejmě furt to trošku jako je někde v tom rejstříku toho, jak jet, protože v těch lehčích tratích obzvlášť se hodně stává, že člověk, který jde vepředu, tak se za něj zavěsí do toho větrného pytle lidi a pak ho předjedou a už se nestihne vrátit. Takže možná to ještě někdy v budoucnu použijeme, ale já mám mnohem radši ty závody, kdy ta FK samozřejmě jede s nima, anebo jede celou dobu první, což není tak zábavný, ale pro mě jako pro trenéra je to docela jako příjemný. No. Marku, ty jsi trenér, který má za sebou olympijskou medaili nebo olympijské zlato Evky Samkové. Prostě trénuješ závodnici, která je naprosto fenomenální a taková se rodí jednou za možná stovky let. Jaké jsou tvoje trenérské sny do budoucna? Tak můj sen je, aby ten snowboard tady v Čechách se stal jako normální klasickou sportovní disciplínou a pomohl děti právě zvednout od těch počítačů a donutil je hejbat tím, že to je poměrně zábavná záležitost, na kterou se nabalí ta povinnost toho sportu nebo toho hejbání a toho člověka prostě udělá zdravějším a lepším. Takže pro mě je to tenhle věc. A samozřejmě, když se nám na té cestě podaří udělat další hezký výsledky. Loni jsme měli juniorskou mistryni světa. Evka není sama. Máme neslyšícího Tomáše Pazderu, který ještě neprohrál v životě ani jeden závod a je mistr světa, 2x olympijský vítěz. Tak když se tyhle výsledky během té cesty povedou, tak je to samozřejmě o to příjemnější a trošku snazší. Ale já bych chtěl říct, že to není jako o mně jenom. Já mám kolem sebe skvělý realizační tým, skvělý trenéry a skvělý rodiče, který nám pomáhají s tím, že ty děti můžou jezdit, protože to financují z části. Pomáhá nám Dukla teď, pomáhá nám Svaz, jenom bychom občas potřebovali pomoct trošku víc. Trošku větší trať u nás. A máš motivaci mezi těmi dětskami, které jezdí na vaše kempy, hledat novou Evu Samkovou, někoho, kdo by přinášel této sportovní disciplíně takovou radost, jakou z ní máme v současné době i do budoucna? Určitě. Většina vlastně českých reprezentantů pošla právě nebo přišla z těchto kempů, kde se setkali zjíždění Vendulka Hopjáková, Matouš Koudelka. To jsou lidi, kteří se setkali se snowboardem právě na těchto kempech, takže tam to hezky funguje a co si samozřejmě ověřujeme, a je to v každém sportu, je strašně důležité ty děti naučit správně ty základy, na kterých se pak dá stavět, protože když k vám přijde ve 14, 15, 16 letech dítě, který to neumí dobře, tak je to strašně složitý. Marku, mockrát ti děkuji za návštěvu pátečního finiše na Radiožurnál Sport. Přeju ti, abys měl zdravé svěřence a někdy zase na viděnou, naslyšenou. Já moc děkuji za pozvání v této složité době.